Ahoj, vítám vás u dalšího videa, tentokrát z Pardubic a kousek za mnou je Enteria Arena, která běžně hostí zápasy Extraligového Dynama. Dneska poslouží trošku jiným hokejovým účelům, protože tady výrobce Moje kartičky, který dělá oficiální kartičky českého hokeje, pořádá velký sběratelský expo, kde budou nehokejové karty a různý memorabilia, autogramiára a tak dál, a u toho my rozhodně nemůžeme chybět. Vstup na expo byl bočním vchodem, který nějak slouží pro VIP hosty a na samotnou akci se vstupovalo stejným vstupem, jako nastupují hráči v těch strojovým zápasům. Kompletně celé kuziště se pro něj dnes pošle stánků s okovými kartami a memorabiliemi a atmosféra z Mantinelli tak dokázala celé expo ještě více ozvláštnit. Velká pochvala patří pořadatelům především proto, že ještě před večer expo hrali Pardubice domácí utkání a druhý den bylo vše dokonale připraveno. Hlavní atrakcí celé akce ale byly hokejové karty. Těchto bez pochyby byly minimálně 10 tisíce a na své si přišli nejen české lidi a reprezentace, ale také NHL. V nabídce byly karty od levných řadovek až po exkluzivní memorabilie a podpisy a nechyběla ani řada boxů a balíčků. Velkou část expa po boku sběratelů tvořily také největší české obchody jako kartičkárna, premium cards nebo oficiální český dealer a prdeku hokejkarty.cz. Součástí expa byla také bohatá tombola a podpisová akce s legendami české reprezentace, jako byly pánové Rolinek, Novák nebo Kolonka. Obojí byly zároveň charitativní akcí pro Sofinku, která nakonec vybrala více než 36 tisíc korun. Tak, proběhl jeden střih a ono to u vás vypadá jako vteřinka, ale já jsem aktuálně o 5 hodin později už zpátky doma. A říkal jsem si, že by bylo moc pěkný ukázat, co na takovém expu člověk třeba může koupit a sehnat. Nejen kvůli tomu, že ne každý sběratel třeba může investovat velký peníze jako já a nemůže proto dávat nějaký větší částky. A i taky kvůli tomu, aby si člověk dokázal představit, že tam najde celkem zajímavý poměr jak exkluzivních karet, tak i těch dost běžných, který stojí od pár korun po desítky až stovky korun a nebo celý tisíce. Tak. Já ale začnu nejdříve tím, co jsem tam sehnal pro kamaráda, který vlastně nemohl na expo bohužel dorazit a je obrovský fanoušek Pittsburghu a Bostonu, takže půjdeme hezky postupně. Asi od toho úplně nejmenšího trilogy Evgenie Malkina, je to vlastně sériovka, trilogy nemá vůbec číslované sériovky, ale rozhodně krásná karta. Potom přichází Ruky Debraska ze Synergy Mandem 1718. Mario Lemieux, Stanley Cup Journey, to je vlastně insertní série ze Synergy, Mandem, že je dokonce, jo, letošní ročník, 2021. Další karta, která tady je, je Jaromír Jágr na Metal Universe, to je taky letošní vlastně série, která dokonce vyšla poměrně nedávno. A tady ta karta dokonce vyšla velice lacině, protože má lehce drbnutý růžeček, ale ono to není vůbec poznat. A teď přicházíme k tomu zajímavějšímu a hezčímu. To je ostatně poznat i podle tloušťky. Tak, první věc, pěkná, je tady vlastně, je to základní, je to řadovka z Upper Deck The Cup, takže takového zlatého, svatého grálu sběratelství hokejových karet. A je to Wayne Gretzky, The Great One, v limitu 236-249. Tak, pak tady máme první jerseynu, je to Charlie McAvoy, což je vlastně mladý klučina z Bostonu, který si myslím, že podává výborný výkony a do budoucna mohl být moc dobrý. Tady ta jerseyna je mimochodem vlastně zase letošní série, pardon, 18-19 SPX. Letos byla ta grafika dost podobná, akorát s takovýma čtverečkama. Tak, pak tady máme na Trilogy základní vlastně jerseynu Patrice Bergerona, což není nějak extra drahá karta, dokonce je i bez limitace, ale jméno je to nádherný. Tak, pod tím už jste mohli vidět Cast for Greatness Davida Pastrňáka. Jsou to vlastně kovové karty, které se dávají do Synergy s poměrně vysokým poměrem vkládání, protože to je jedna asi ze tří boxů nebo nějak tak. A poslední pecka, největší pecka, kterou si kamarád sehnal z této expa, je Mario Lemieux
Authentic Game Worn Jersey stála vlastně 700 korun v originální ceně a je to nádherná karta s nádherným jménem, se žlutým kouskem dresu, a i když prostě vypadá i tak na pohled obyčejně, tak pochopitelně ten limit a to jméno z té karty dělá něco víc. Tak, to by byl kamarád, a jako se pomalu přesuneme k tomu, co jsem si pořídil já a že toho málo zrovna nebylo. Začnu od toho asi úplně nejjednoduššího, což jsou nějaký řadovky a paralelky, které patří mezi ty nejdražší. Mimochodem, jsou tam i nějaké věci z Grubreaku, tak jdeme na to. Steven Stamkos, sériovka The Ice, moc pěkné karty. Vincent LeCavalier a Matthew Carroll na Rookie Anthology, starší, nevím, to je snad 11-12, 12-13. Braden Point, základní karta, letošní artefaktky, moc hezký. Vincent LeCavalier a Brad Richards na Host Prospects, mám už opět suflérky. Tak, a jako jdeme mezi nějaký novější, zajímavější karty, Anthony Cirelli, Tyler Johnson, Pat Maroon, Michal Sergachev, Nikita Kucherov, Andrej Vasilevský, Erik Černák, Berkley Goodrow, Matthew Joseph, Ryan McDonagh a Curtis McElhinney. A to je vlastně kombinace klasických Series 1 nebo Series 2 mandujem. Ano, Series 2 a kombinace Upper Deck Extended. A jedná se fakt o karty, která třeba vyjde kolem 10 korun za jednu kartu. Tak, teď jsou tady trošičku dražší řadovky. Metal Universe, ty jsou asi o pár korun, jo. Pořád se bavíme o kartách za 10 až 15 korun, ale nádherných kartách, jo, který prostě neomrzí. Opět letošní ročník a letošní ročník jsou zároveň i tady ty tři karty. Jsou zase base set, alurek. Chtěl jsem zkusit pozbírat co největší část duhy, ale bohužel se to nepovedlo, protože nikdo ji tam neměl. Takže vlastně base set letošních Allure, který vychází před druhým rokem. Tak, navazuje o letošní Steel Stamkos a Upper Deck Canvas. Nádherný canvasky. Letos si myslím, že se hrozně povedly. Pěkný design, krásně udělaná ta imitace látky a canvaska Viktora Hedmana si tady užívá trofej pro nejúžitečnějšího hráče playoff a zároveň Stanley Cup najednou. To je prostě pecka. To neomrzí nikdy. Teda jsme fanouška Dampy. Tak, poslední karta, která mi chyběla do Global Series subsetu, takže už mám Kučiho. Steven Stamkos na Authentic Moments, což je insert z SP Authentic. Roman Hammerlík, jedna z chyběnek, který jsem hledal. A Steven Stamkos na In Action, což je insert z OPG Platinum a ještě jedna kanvaska ze staršího ročníku z roku 15-16 James Van Rimsdyk. Tak, a teď vlastně se přesouváme k těm zajímavějším kartám. Tady to bylo pořád ještě takový prostě, co člověk sežene normálně a moc se o tom ani nebaví. Tak, teď přicházíme k nějakým insertům, které jsou budou zajímavější. Začínáme vlastně Viktorem Hedmanem a Andrejem Vasilevským. Oba dva jsou na All-Star variantě, která je v Extended. Braden Point a Steven Stamkos a tady to je... je to série Tribute a už si nevím tu přesně jakýho ročníku zase. Je to vlastně insertní série z Extended. A pak tady máme insertní sérii Viktora Hedmana a Curtise McElhinneyho a je to variante franchise, nebo francouzská varianta té karty, která se vkládá vždycky jedna, občas byly i dvě na box a v Grubreaku měla tam paštěstí, že se brala rovnou dvě. Tak, teďkom další insertíky, všechno jsou vlastně inzerty z Extended, takže z letošní série, Viktor Hedman na Hologier FX, na Ultimate Viktorce jsem schytal Stamkose a Kayla Futeho, Kayla Futeho mám taky na Hologier FX a na Rookies Tribute nebo na Young Guns Tribute mám tady ještě Kayla Futeho pěkně taky z Extended. Tak a pak přišel ten hit, byl tady spíš case hit, který v tom breaku byl a je to The David Cup,
což je subsérie, která vlastně vychází každý rok v rámci série druhý nebo teďkom i Extended. A i když to vypadá ta karta na pohled celkem obyčejně, tak má vkládání 1 z 1000 balíčků, pokud se nepletu. A je to vlastně oslava šampiona Stanley Cupu z loňského ročníku. Tak, jdeme dál. Andrej Vasilevský, je to suit verze, takže prostě borci v oblecích. Musím uznat, že na takových kartách musí být strašně hezký pasta s tím, jaký má originální obleky. Jedna z mála chyběnek z mý kolekce Tim Hortons 2015-16. Tady ta die cutka mi hrozně chyběla. Už jí mám, pecka, jsem rád, asi za 20 korun mimochodem. Tak a trošku zajímavější karty. Frozen in Time Trilogy, to už je limitovaná kartička. No to je tady špatně vidět, ale je to, takhle přiblížím, je to nějakých 582 ze 799. Krásná průhledná karta. Další tady máme Martina St. Louisho. Je to na verzi Legends, nebo takhle jako karta Legends v červený verzi z letošních artefaktů. A s artefaktama nekončíme, protože následuje Aurum. Krásná karta, strašně jsem nějakou Aurum chtěl. Jsem rád, že se povedla dokonce asi za 50 korun a je to vlastně z 2 roků starý série 18-19 Steven Stamkos. Tak a poslední karta z těch insertíků je Diamond Knight z Upper Deck Black Diamond, tady ta nádherná karta, tak vlastně provedená. Takže jako je fakt jako unikátní, hrozně mě chytla. Když jsem ji viděl poprvé, mimochodem v krásném limitu 799, tady ta karta vyšla mandem na 100 korun. Když jsem viděl poprvé, tak jsem si říkal jako moc krásná karta, to jsem viděl na videu. A když jsem viděl na živo, tak jsem si říkal, tuhle kartu prostě mít chci. Je krásně vycentrovaná, takže nádhera. Tak a tady vlastně už pomalu končíme s nějakýma insertama. A jdem se podívat na ty pořádný, na ty karty, které chceme vidět. Tak, začnu tady kolejma slabšíma, ale už memorabiliema. Tak, Shooting Stars, Martin St. Louis na klasický jerseyně, bez limitu, ale Martin St. Louis, to se počítá vždycky. Jersey Brett Richards, SPA, nebo Authentic Game Worn Jersey, pardon, to se pletu, to vám kecám, to říkám kravinu, je to Exclusive 2003. Taky bez limitu. Tak a teď tady máme už v limitu. Je to Brett Richards na Frozen Artifacts. Je to pořád jersey verze, není to patch. A je to 3 z 50. Takže ten limit už sám o sobě je pěkný. Ta karta je taková hezčí, tlustší, vypadá fakt dobře. Brett Richards pořád ještě. Tam na jednom stánku měl Richardse dost, tak jsem si něco pobral. Certified Autographed, Stops, Gold Label a je to krásný podpis, dokonce je to hard sign, není to žádná samolepka, je to podpis přímo na kartě, což je na tady těch starých sériích krásný, protože dneska už jich prostě takové karet člověk moc nesežene. Tak, Mark Dennis, já se upřímně přiznám, že ani nevím, že chytal za Tampu, ale je to prostě Be a Player Signatures a malý jméno, takže to byla karta asi za 40 korun a to sbírky se rozhodně hodí. A potom tady ta nádhera, je to Victor Hedman, podpisovka Artifacts, je to vlastně Autofacts, základní 2010-11, bez limitu a vyšla obyčejných 80 korun, což prostě Vicky, Victor Hedman za 80 korun, ať už na podpisu nebo na jersey, jakýkoliv ročník, beru všemi 10. Tak, a než se pustím do toho nejlepšího, tak, bohužel na mě vyšlo k rubriku i tohle. Vyšla na mě Redemption karta, je to z Panini Rookie Anthology a je to vlastně je to Rookie Silhouette Prime, takže by to měla být vlastně auto patch karta Rookie JT Browna. Bohužel expirovala v roce 2014, ale z toho, co říkali borci z hokejkarty.cz, tak Panini snad dává ještě i starý Redemption, po případě dává jako nějakou adekvátní náhradu. Uvidím, jak to dopadne. Ale z Redemption programu zároveň tady mám
rookie Cartera Barreggiho, který mě mrzí, že opustil Tampu, protože tam hrál vlastně rok, rok a půl. Hrál moc dobře a aktuálně dělá tam pět problémy, když proti ní hraje za Florida Panthers. V limitu 110 z 999. Tak, a my jdeme do finále. My jdeme do finále. Ještě před tím finálem si otevřeme dva balíčky. Hokejkarty.cz dávali balíčky EU Exclusive, což je vlastně, vypadá to jako klasické MVP, ale s tím, že jsou vyrobeny exkluzivně pro trh v Evropě a měly by být dokonce i v nějakých jazykových mutacích podle toho, odkud ty hráči jsou. Tak se na to schválně podíváme. Tak, asi ty balíčky otevřu takhle oba dva naraz. Tě neděláme zvlášť, ať je prostě jak to složíme za sebe a otevírá se to rychleji o hodně. Čup, tak, paráda. Tak, jdeme na to. Tak, první kartička je David Krejčí, EU Exclusive, a když se podíváme, tak jo, vážně, popis vlastně česky, takže ty karty jsou vlastně výjimečný v tom, že jsou vlastně jazykově dělaný podle té země, odkud ten hráč pochází. David Krejčí, Minko Rantanen, typu Finn, nebo něco takového. Finn. Patrice Bergeron, kamarád tady sbírá, Boston bude mít velkou radost. Nádhera. Ryan Johansen, nebo Johansen. Britská Kolumbie, Vancouver, zajímavý, že to je jakhle v evropský tý. Nathan MacKinnon, na další kartičce. Aha, Halifax, Kanada. Ondřej Kaše, asi všichni víme odkud je. Pierre-Luc Dubois, Jonas Donskoj, Filip Forsberg a poslední karta Markus Nutivára. Tak já jsem bohužel tam povyšel na prázdno, ale kamarád, co sbírá Boston, tak já mu tady takhle rovnám na stranu všechny tři. Že toho určitě neurazí. Tak, nádhera. A my jdeme na finále. A my jdeme vlastně na to nejistší, co jsem tam sehnal. A začnu vlastně hezky postupně, vždycky i s cenou. Tak, první kartička 149 korun a je to Gold verze Victor Hedman Jersey Artifacts letošní sezóna 2021. A ta karta je úžasná v tom, že prostě sezóna povedla bílá a modrá. Viděl jsem tu kartu několikrát v nabídce nějakých e-shopech. Jednou jsem ji viděl takhle ve dvou barvách, hned jsem ji bral. Takže první krásná trefa. Teď ještě dám takhle kartičky na sebe, to mám kam dávat. Druhá karta, Andrej Vasilevský, je to Upper Deck Game Jersey, vlastně opět základní varianta, levná karta asi za 80 korun. A opět vlastně je to letošní série Series 1. A když už jsem u toho byl, tak na stejné kartě jsem měl, mám i Viktora Hedmana, bohužel jenom bílý, a na druhou stranu mi se ta bílá na těch kartách konkrétně moc líbí. Jsou lacený karty poměrně, tak i ta tloušťka je krásná. Tak, pokračujeme na Nikitu Kučerova. Nikita Kučerov je to ze série Premier, je to sice základní jersey, to jersey v nižší limitaci do 99, ale Premiéry si člověk neotevře každý den a ta karta je moc krásná, je to loňský ročník. Premier Swatches. Další karta, Slater Kuku, nebo jak se čte, je to Rookie Premiers, takže to je vlastně jeho rookie karta Level 1 jersey, v limitu do 1599. A to krásná tlustá karta a upřímně, i když na mě konkrétně Slater neudělal žádný moc velký dojem jako hráč a v Tampě už ani není, tady jsem se prostě rozhodoval na základě té karty, která je sama o sobě nádherná a proto jsem ji bral. Tak a teď jdeme do finále. Poslední tři karty začínáme Nikitou Kučerovem na SPX 18-19. Je to zase bez limitace, základní jersey, ale fakt nádherná, cena kolem 110 korun. Fakt paráda. Pokračuju dál se Stevenem Stemkosem ze stejné série, akorát modrá jerseyna, opět bez limitace a cena tady byla mimochodem stejná. Mimochodem podívejte se, jak ta karta je tlustá, jako to je
To je mazec. Tak, a jako poslední kartičku, kterou jsem si koupil a takový ten největší hit, který jsem si odnes, tak je za 300 Signature Packs Jany Gordého z Trilogy, mám to, že to loňské Trilogy, dokonce letošní, pardon, 2021. A za mě osobně, já jsem hrozně nějaký z těch Signature Packů chtěl, protože to je strašně krásná karta. A Jany Gord, ačkoliv v Tampě už není kvůli extension draftu Seattle, tak je to paráda. Takže vlastně ještě takhle dám dohromady. Ještě přehodím tady tohle, abyste viděli všechny ty karty takhle najednou. Tak taková spousta nádherných karet se na takovým expo dá sehnat. Upřímně, cena se pohybuje za tady to všechno někde mezi 2,5 až 3 000 korun, ale sami vidíte, že zkrátka se tady šlo od základních base karet až po krásný jersey, nádherný, takže vlastně člověk si dokázal, myslím, že to byl takový kompromis, mezi tím koupit krásné karty a zároveň neutratit spoustu peněz, protože co budeme povídat, za cenu všech těch karet bys tam dal sehnat jedna jediná karta. Takových jmen jako byl Roa a tak dál, prostě neuvěřitelné exkluzivity. Tak, doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že na příštím expu se tak potkáme všichni, bude nás tam víc. A moc vám děkuju za sledování, mějte se hezky a zase u nějakého videa na viděnou. Mějte se.